Řekneš ano, znovu, i když si chtěl říct ne. I když si věděl, že ano tě bude stát víc, než máš. Možná to bylo na práci, možná v rodině, možná u přítele, který tě požádal o laskavost a ty si otevřel ústa a vyšlo z nich ano, ještě než tvůj mozek stihl říct cokoliv jiného. A pak si tam seděl, s tím ano v ústech a s tím ne, které zůstalo uvnitř. Není to slabost, není to neschopnost, tohle je vzorec a má svůj původ. Lidé, kteří nikdy neříkají ne, nejsou ti, kteří neumí mít svůj názor. Nejsou to ti, kteří se nestarají o sebe. Jsou to nejčastěji ti nejcitlivější. Ti, kteří cítí nepohodlí druhých dřív, než ho tito lidé sami pojmenují. Ti, pro které odmítnutí druhého člověka bolí skoro stejně jako odmítnutí sebe sama. Ale tady je to, co psychologie odhaluje. Neschopnost říct ne není o laskavosti, je o strachu a ten strach má jméno. Psychologové tento vzorec nazývají fawn response, česky přibližně reakce podlézání. Je to čtvrtá reakce na ohrožení, o které se mluví nejméně. Znáš fight, flight a freeze, útok, útěk a zamrznutí. Fawn je čtvrtá, okamžité přizpůsobení se druhému člověku, aby nedošlo ke konfliktu. Doktor Pete Walker, který tento vzorec popsal jako první, zjistil, že fawn response se nejčastěji vyvíjí u dětí, které vyrůstaly v prostředí, kde konflikt byl nebezpečný. Ne nutně fyzicky, ale emocionálně. Kde nesouhlas znamenal odmítnutí. Kde ne znamenalo ztrátu lásky. Tvůj nervový systém se naučil, přizpůsob se a bude pokoj. Výzkum publikovaný v Journal of Anxiety Disorders ukázal, že přibližně 68% dospělých s obtížemi v nastavování hranic popisuje dětství, kde vyjádření vlastní potřeby vedlo k napětí nebo trestu. Mozek si z toho udělal pravidlo, které platí dodnes. Tvoje potřeby jsou nebezpečné. Potřeby ostatních jsou bezpečné. Ale tady přichází druhá vrstva, o které se nemluví skoro nikdy. Lidé, kteří nikdy neříkají ne, se po čase přestanou ptát, co vlastně chtějí. Ne proto, že by neměli přání, ale proto, že otázka, co chci já, se přestala zdát relevantní. Celý jejich systém je nastavený na otázku, co chtějí ostatní. A odpovídat na tu druhou je rychlejší, bezpečnější a přináší okamžitou úlevu. Říká se tomu ztráta vlastního já, self-abandonment. Nejde o dramatické rozhodnutí vzdát se sebe. Jde o 1000 malých momentů, kdy si řekl ano, místo ne. Kdy si přizpůsobil svůj plán, kdy si spolkl, co si cítil. Každé takové ano bylo malé. Ale po letech jsou ta malá ano tím, čím jsi. A pak přijde den, kdy tě někdo zeptá, co ty chceš, a ty stojíš tam a nevíš. A teď ta část, o které se nemluví skoro nikdy. Existuje zvláštní únava, kterou zažívají lidé, kteří nikdy neříkají ne. Není to únava z toho, co udělali pro ostatní, je to únava ze sebe, ze ztráty vlastního hlasu. Z toho, že každý den odcházíš od sebe o kousek dál a nevíš, jak se vrátit. Možná znáš ten pocit. Souhlasíš s plánem, který nechceš. Jdeš na místo, kam nechceš jít. Říkáš, jasně, nevadí. A uvnitř něco tiše krvácí. Nebo se přistihneš, že se omlouváš za to, že máš potřeby. Jako by tvoje existence sama o sobě vyžadovala omluvu. Jak vysvětlíš někomu, že ti nevadí dávat, ale že tě bolí, že se nikdy nikdo nezeptal, jestli chceš? Takže co to všechno znamená? Pokud jsi někdo, kdo nikdy neříká ne, nejsi příliš hodný, nejsi příliš slabý. A tvoje neschopnost odmítnout není chyba charakteru, je to jizva. Jizva po prostředí, kde být sám sebou nebylo bezpečné. Ale tady je věc, kterou ti nikdo neřekl. Ne je věta. Celá věta nepotřebuje vysvětlení, nepotřebuje omluvu, nepotřebuje za sebou, ale rozumím ti. Ani příště určitě pomůžu. Ne je odpověď. A odpověď je tvoje právo. Každé ne, které řekneš, není odmítnutí druhého člověka. Je to přijetí sebe sama. Je to hlas, který si ztratil a který se vrací. Tvoje ano má cenu jen tehdy,
když jsi měl možnost říct ne. Pokud tě tohle video zasáhlo, přihlaš se k odběru. A pokud chceš podpořit tvorbu takovýchto videí, připoj se jako člen kanálu. Moc bych to ocenil. Příští video na obrazovce jde ještě hlouběji. O lidech, kteří věří, že jsou pro ostatní přítěží. Bude se to cítit nepohodlně přesně. Uvidíme se tam.